Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem se rozhodl, že se naučím crooked grind. Crooked grind je můj oblíbený trik po vidění a chtěl jsem se ho strašně naučit a nešlo mi to vůbec, tak dneska jsem se rozhodl, že se to naučím. Takže jo, jsem tady v Max Space a je tady super malá bedna na učení. Jdeme na to. Právě teďka vidíte moje pokusy a budu vám k tomu něco říkat. V tomhle prvním pokusu můžete vidět, že mi to sjelo. Je to kvůli tomu, že nemám vlastně dostatečnou váhu nad tou bednou, takže musím být nad bednou. Teď můžete vidět pokus, který se mi už víc povedl, jenom se mi nepovedl výtrh. Ale vždycky jsem to měl tak, že se to vždycky střídalo, že jsem to blbě nasadil, blbě jsem v tom jel a třeba výtrh jsem dal správně, ale neodjel jsem to. Tady už můžete vidět pokus, který jsem už odjel, ale moc se mi to nelíbilo, protože jsem to neměl položený. Takže jsem to furt zkoušel dál a dál. Tady zase můžete vidět, že mi to sjelo, protože jsem neměl váhu nad bednou. Jak říkám, furt se to střídalo. Tady už můžete vidět můj první solidní crooked grind na bedně. Teď můžete vidět, že se mi to seklo. Je to kvůli tomu, že bedna nebyla moc navoskovaná, takže doporučuji si bednu navoskovat, aby to pořádně jelo. Ale nenavoskujte si to moc, aby vám to neuklouzlo. Tady už můžete vidět jeden z pořádnějších crookedů. Pak se to už jenom lepšilo a lepšilo a teď už ho konečně umím. A nezbývá nic jiného, než se ještě zajezdit ve skateparku, aby to nebylo jenom o crookedu. Takže jo, je to tam. Konečně jsem se naučil crooked grind. Napište mi do komentářů, jaký trik bych se měl učit příště. Chtěl bych rozjet tuhle sérii, dneska se učím. A pokud se chcete naučit nějaké triky, tak tady máte v íčku tutoriály. Klikněte, rozklikněte playlist a najděte si trik, který se chcete naučit. Takže jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, můžete mě odebírat, video sdílet a napsat komentář. Zatím čus.